Sofy z týmu Surika, tak jsme ze školy Prima škola. A toto video patří do soutěže Hledej pramen vody. Připravila jsem si pro vás pokus vodní kopec. Budeme k tomu potřebovat sklenici, vodu a mince. Takže sklenici naplníme vodou až po okraj. Pak budeme pomalu vhazovat mince dovnitř. Schválně si tipněte, kolik se jich tam vejde. Mince tam budeme vhazovat tak, že trošku namočíme a vhodíme. Trošku namočíme a vhodíme. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Už tam trošku vidíme ten kopec. Místo toho, aby voda přetekla, tvoří se z ní kopec. To je možné díky povrchovému napětí vody, které způsobí, že se hladina vody chová jako pružná blána. Tu drží pohromadě přitažlivé síly mezi molekulami vody. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 a už se nám to vylívá. 19 mincí se nám tam vešlo.